Čaute lidičky, čaute diváci, vítám vás u takového menšího videa, dřív než víceméně začne, tak chci vás upozornit na to, že v tomhle videu se bude hodně mluvit, tak ti, co nemají zájem, můžou i hned video vypnout, protože tady žádná akce nebude, a ti, co teda mají zájem poslouchat tohle video, tak spíš doporučuji se k tomu jít se mi sednout, případně sledovat, já nevím, něco jiného. Mezitím mě můžete poslouchat, co víceméně tady chci vám sdělit, totiž bude to takové menší vylívání srdíček a víceméně mluvení hlavně o mém channelu a jeho budoucnosti. Tak hned jdeme do toho. Nazdárek lidičky, je tady konečně trošku takové video, které jsem dlouho plánoval od té doby, co jsem byl, víceméně co jsem překonal 1000 odběratelů a mezitím, když jsem víceméně tohle téhle mé hranice, co jsem stále netušil, že vůbec někdy dosáhnu víceméně dosah, tak mě to donutilo hodně přemýšlet. Mezitím, když jsem toho dosáhl, tak vlastně snad jsem to všude postoval, nebo aspoň jsem se o tom zmiňoval, že jsem byl nemocný, tak jsem nechtěl víceméně dělat to video, protože jsem víceméně chraptil a vůbec by to nebylo, by se nedalo ani poslouchat. Chci se ještě mezi tím omluvit, občas se budu takhle zasekávat, protože já tohle hodně dělám spatra, protože snažím se ty pocity víceméně zachytit takové, jaké mezi tím cítím, ne co víceméně všechno chci říct. Berte to takhle, tohle video se teda jmenuje víceméně speciální talk pro 1000 odběratelů a tím pádem se víceméně berte to jako kdyby speciální video, protože se víceméně budu zmiňovat o různých věcech, co mezi tou dobou, jak dlouho jsem na YouTube, nevím, jak dlouho ten channel funguje a podobně, co už všechno prožil, tak chci víceméně mluvit o jistých věcech, které se buď můžou časem změnit, nebo buď něco vychválit, nebo něco spíš víceméně zkritizovat, co za celou dobu se víceméně dělo. Tak jdeme na to. Bodů bude aspoň tak asi 6, aspoň jsem si jich tolik sepsal, víc mi toho právě že nenapadlo a některé body toho vážně obsahují hodně, co bych rád o tom mluvil, nebo spíš o čem bych rád mluvil, spíš takhle. Tak jdeme na to. Prvním bodem bych teda chtěl rád mluvit o vás, o fanoušcích, o mých skvělých fanoušcích. Byli tu, jsou tu, jste tu, vy mý fanoušci, kteří mě vážně podporují, které mám rád a které určitě bych je nejradši vytyčil, ty, co třeba jsou teďka velice často bývají na mých livestreamech, kteří více mi ten livestream táhnou spíš tak, že si na něm teda hrajou a podobně a spíš tam ten chat, protože livestreamy to ještě k tomuhle bodu se dostaneme. A jsem za to hodně rád, bylo tu i hodně lidí, kteří víceméně mě hodně podpořili v mnoha let's playích, třeba u Don't Starve musím teda ještě jenom poděkovat, myslím si, že to byl Petr Maťátko, který nám velice pomáhal v některých těch případech, radil nám co a jak a za to mu ještě jednou děkuju. A určitě by se našlo mnoho dalších, když snažím se vzpomenout, byl jeden člověk, který nám radil i u Alice Madness Returns, myslím, takhle to bylo. A hodně mi taky pomáhal, mnoho věcí mi tam, myslím si, že poradil, ohledně zmečování na kytičku, myslím si, že to bylo. Ne, bohužel jméno si nespomenu. Dále musím vytýčit to hlavní. A to, že vím, že je tady hodně fanoušků, kteří mě teda podporují, ale jsou tu tací, kterým se nelíbí, co dělám a jak to dělám a proč to dělám, nebo víceméně v jednom slově hejteři. Ano, mám tady i pár hejterů. Určitě, i když je to tak na mém channelu není vidět, ale hodně lidí třeba trošku nadávají na určité věci. Myslím si, že dlouhá víceméně debata byla i v tom u Countru, který už je byl hodně starý. Bylo to hodně staré video, tak hodně se tam byla velká debata. A dále myslím si, že teďka samotný Team Fortress tutorial typy trošku schytali tak hodně různých všelijakých recenzí. Ale to hlavní, já bohužel musel, víceméně jsem zjistil, že mám velice, ale velice fakt hejtery, kteří hodně, ale hodně mi závidí. To, co víceméně dělám, neli mají pocit asi, že jsou něco víc,
bohužel jsem zjistil, právě chci říct, že jsem zjistil, že máme hejtera, který má svůj vlastní YouTube channel a velice skritizoval moje video. Už byl i na mých livestreamech a už tam mi ten člověk byl hodně nesympatický. Jmenuje se pan Epic Doktor a já to musím říct, jestli se díváš na tohle video, tak vím, že asi něco proti mě máš. Já nevím, proč proti mě něco máš. Jako, když jsem dělal ty tutoriály a tipy, mělo to být pro lidi, ty, co chtějí o tom TF-ku trochu vědět. Aspoň ten základ. I když jim to hra neřekne, tak aspoň něco se naučit. Já se všechno taky musel naučit, jen tak z dívání se na videí, na videa, samotný Rocket Jump jsem nikdy nepochopil, až jsem se třeba díval na videa od Stara nebo o nějakých jiných youtuberů, jak ukazují, jak víceméně ten Rocket Jump dělají, nebo Sticky Jump. Všechno se to musí člověk naučit a třeba ten, nebo já jsem se chtěl dostat k takovým věcem, jako třeba na samotném víceméně Man vs. Machine, takové ty jednoduché typy, jako že třeba nestavíte sentry do cesty víceméně těm tankům, ale bohužel ještě jsem se k tomu nedostal, tak to jsem také trošku přeskočil, takový velký kus samotného videa, ale to hlavní, já nevím proč zrovna jsi vybral mě a zrovna prostě si musel dělat takovéhle věci, ale nelíbí se mi to a vážně, prosím, už to nedělej třeba. Jestli máš normální lidský rozum, já tě žádám jako normálního člověka. Jenom takový vedlejší, já jsem tohle nechtěl moc uveřejňovat, nechtěl jsem to moc sdělovat, ale přemýšlel jsem nad tím, ale takhle útočit jenom na mě kvůli tomu, že třeba dělám něco jinak, snažím se to udělat trošku jednodušeji, mluvím o tom zjednodušeně a neřeknu úplně všelijaké popisky, tak já se snažím ukázat to hlavní. Snaha, co ty prosím tebe udělal například, co ty vlastně udělal, dívejte se dámy a pánové, tady ten člověk mě kritizuje, a přitom dělá videa na jak se zabít v Team Fortress. Když si určitě najdete na YouTube nějaké české tutoriály, aspoň na Team Fortress, všelijaké, já jsem si to ověřoval, veškeré tutoriály na Team Fortress byly prostě a jednoduše jenom na nastavování vzhledu, na bindování, ale žádné základy. Vážně žádné základy. Jediná moje videa byly první, které víceméně začaly dělat tady ukázky těch základů. Ale to jsem fakt odbočil od tématu a ohromně daleko. Tak radši už se vrátíme, zakončíme teda první víceméně part, bod fanoušci a jdeme teda na druhý. Ten bude trochu kratší a myslím si, že je víceméně i jednodušší. Tak jdeme na to. Druhým bodem je teda Rainbow Dash. Ano. Druhým bodem je víceméně Rainbow Dash, víceméně Poník, který ho mám tady, víceméně zase opakuju schválně teďka už po třetí, protože zase se mi to tam trošku připletlo to slovo, ale mám ho rád. V podstatě Rainbow Dash, Poník, který má, je na mém channelu, měl reprezentovat něco mezi takovou lehkou ulítlostí, což je pro mě My Little Pony, já jsem se to teda sledoval, ano. Z toho to asi je viditelné, když tam je ten Poník. A ten seriál mi přišel tak ulítlej, ty jejich reakce. A prostě mi to přišlo jako dobrý nápad. Prostě ten smoking měl to reprezentovat něco mezi ulítlostí a něco mezi vážností. Moje videa jsou napůl víceméně zábavná, což je třeba ze posledního Just a Coast, bylo to zábavné. Pak jsou tu ty videa vážná, jako je třeba Team Fortress Tutorials a typy. Já jsem takový už, víceméně dokážu být srandovní, ale jsem hodně i vážný člověk, což musím o sobě říct takhle. Ale zase, nechci být zase ten člověk, který nejde youtuber, který využívá, já se hrozně zasekám a za to se moc omlouvám, ale já se nervozitý koktám občas. Já jsem ten, nechci být ten youtuber, který víceméně využívá jenom nějaké okolní věci, i když ano, Poníka jsem nestvořil víceméně já, ale oblek na něm se může vymyslel já, brýle jsem mu dodal, i když ona je mi víceméně nebo když měla víceméně předtím, ten Poník je mě předtím, ale nebylo to stále, není to stále můj celkový výtvor, já ho jenom vylepšil tak, aby víceméně ladil s tím, s tou mojí představou a proto víceméně nejsou si jistý, ale
přemýšlím nad tím, že jestli, ne, k tomu se ještě dostanu, jestli se bude měnit styl mého channelu, tak jestli nepřijde něco kdyby nový maskot, nebo nový místo Rainbow Dash, někdo nový, nebo nějaký něco jiného, aby to víceméně, zase víceméně ano, aby to reprezentovalo víceméně, bože, aby to reprezentovalo mě, dráčka, víceméně, já fakt nedokážu mluvit bez toho víceméně, aby to reprezentovalo dráčka, v podstatě mě, takhle, a já to už radši ukončím, já, no i když rád bych se takhle ještě zeptal, vadí vám Rainbow Dash jako maskot mého channelu? Já to chci jenom vědět, případně to napište do komentářů. Děkuju. Tak jdeme na třetí bod. Třetím bodem je teda, jak už jsem řekl, jako kdyby jsem chtěl přeskočit v posledním bodě, by měl být channel. Můj channel se totiž smítá v takové víceméně rozpolčené osobnosti. Poněvadž bývala tam doba, kdy jsem si víceméně jmenoval Dráček MC, což už jsem v jednom videu vysvětlil, že jsem nechtěl být spojován s Minecraftem. To už jsem teda, já nevím, některým to přišlo takový trochu zvláštní, ale jako jo, a protože v té době jsem byl takovej, když jsem vymýšlel to jméno, tak jsem byl takový ovlivněný rapem a podobně a myslím si, kvůli tomu jsem tam dal to MC. Ale to CZ už je takový primárnější. Ale tím pádem chci říct, jsou to teda takový, je tu část těch starých videí a je tu část nových videí. A já si 100% nejsem jistý, jestli tenhle channel vám vyhovuje, neli mě vyhovuje. Protože je tu teda ten strašný zmatek a nevím, zdali bych měl víceméně tvořit ještě další nový, i když už jsem to tvoření nových channelů dělal milionkrát, protože kvůli miniaturám a myslím, že jenom miniatury, protože jsem jeden čas hodně chtěl ty miniatury dělat svoje vlastní. A než mi to víceméně potvrdili, jo, můžeš dělat miniatury, já jsem byl tak zoufalý, já jsem prostě se snažil na každém channelu toho nějak dosáhnout, ale to už je vedlejší. Tak nevím, jestli je to taková víceméně věžba do budoucna, jestli buď bude nový channel, nebo se tady bude mít trošku styl tohohle channelu, to vážně nedokážu teďka říct. Já bych chtěl i trošku slyšet, vědět váš názor na tady tohle téma, jestli byste dokázali vy, aspoň ta půlka té tisícovky, já věřím, že celá tisícovka to nebude těch aktivních, že to budou, že pár lidí mezi tím budou takový, kteří dali odběr a vůbec mě od té doby nesledujou. No a to je teda vše k tomuhle bodu, hodně to teda odsýpá, musím říct, ale ten čas teda, jak to tady měří, tak teda je to hodně dlouhý, bude to hodně dlouhé kecáníčko. Tak jdeme k dalšímu čtvrtému bodu. Čtvrtým bodem jsou rozehrané herní série, což je Bioshock, Batman, i když musím se omluvit, ale XCOM, Declassified. Já totiž mám tady tu teorii s tím novým channelem, že bychom tam mohli začít mnoho různých nových let's playů a bylo by to takový čistější. Tady bych na tomhle starým bych právě že dohrál tady ty rozjeté let's playe a na tom novém bych začal nové. Víceméně mám tam hodně mám na mysli hodně nových her, mám je připravené, abyste se mohli dívat a bavit se tím, jak budu buď failovat, anebo se inspirovali a třeba tu hru si koupili a zahráli si ji také. Jenomže teda je tady ta myšlenka, jestli jo nebo ne. A tak říkám, musel bych teda dohrát taky ty všelijaké ty let's play a podobně. A teď jak se dívám, chtěl jsem ještě zmínit samotný Team Fortress Tutorials a typy. Vím, že mnoho lidí z vás se tady těma videama víceméně Team Fortress Tutorials a typy ke mně dostalo. A vím, že někteří je máte rádi a někteří teda, jak už jsem zmínil, je velice hejtujete a děláte na ně posměšná videa. Dobrá.
ty posměšná věda mě trápí. A mě spíš trápí to, jestli teda mám víceméně v nich pokračovat, já už teda znovu začínám koukat. A jestli má smysl v nich víceméně dělat další. Měl jsem v plánu hodně věcí, co bych právě ještě chtěl v těchto videích rád víceméně ukázat, jako třeba jak my jsme si došli. Ta proč samotné ty charaktery, tak bychom si je trošku ukázali víc v akci, že bych hrál víceméně zápasy, klidně byste se mohli přidat. Já bych mezi tím třeba něco vysvětloval jako takhle do videa, aby byste tam třeba hráli a případně pomohli ukázat něco podle toho, jak by to bylo potřeba. A já vážně nevím, jestli to půjde vážně tenhle série dál, nebo jestli se neskončíme jenom tím, že ukážeme postavy a to bude celý závěr této série. To bych chtěl ještě rád vědět trošku váš názor na tady tuto věc. Právě že nejsou si 100% jistý kvůli těm hejtům. Nejsou si jistý, jestli bych měl pokračovat. No nic, jdeme teda na pátý bod. Pátým bodem je, já nevím teda proč bych měl o tom tolik mluvit, nerad bych o tom, nechci to ještě moc prozrazovat, i když víte někteří z vás, že zkoušíme, máme nějaké ty pokusy v Swords Filmmakeru, že tam víceméně něco dělám, že už jsem tady udělal i pár víceméně oslavných videí na ty odběratele. Jsou to velice jednoduché věci, co jsem víceméně udělal, ale mají svůj smysl. Teďka ten poslední, to mělo být fakt něco, měl mít význam toho takový ten epic, prostě 1000, prostě wow. No a pak je tam ta oslavná část, taková ta veselější. A jenom taková zmínka, i v tom Swords Filmmakeru, nejenom že dělám takovéhle blbůstky, ale já tam mám dlouze rozpracované projekty, víceméně takové menší filmečky. A velice je to náročný pro mě, nevím, já jenom jsem chtěl víceméně udělat takový faux pas, abyste trošku věděli, že třeba můžete časem něco i čekat, nějaký filmeček a nebude to nic, co třeba je teďka na těch Swords Filmmaker Awards, to jsou Saxy Awards, což jsou ocenění za Swords Filmmaker filmy, ale bude to takovým jednodušším stylu, jenom jsem vám chtěl o tomhle takhle lehce informovat. A je to teda konečně poslední šestý bod, já jsem si to víc nepřipravil pro vás, díky bohu, že? Tak jdeme teda na šestý bod. Šestým bodem jsou bohužel naše livestreamy. Livestreamy nám šly velice dobře o prázdninách, protože jsem používal XSplit a bohužel tam už mi skončila licence na zdarma, což jsem měl půjčenou na 3 měsíce, což jsme bohatě využili. A teďka se snažím teda to nějak víceméně napravit tím, že jsem přišel na OBS, neli Open Broadcast Software. Jenomže vidíte, poslední videa jsou samé faily. Buď něco nefunguje, nebo se video seká. Vůbec netuším, snažím se na to přijít, bohužel na tohle celý jsem úplně sám, nevím, možná mám známé, kteří možná o tom trochu ví, možná by mi pomohli poradit, ale vůbec nevím kdy a za jaký podmínek by se měla zeptat, protože je to celkem složitý, já nevím, bohužel se s tím livestreamováním hodně bojuju. A hodně mám i pocit, že bych možná, i když nerad bych to zrušil, ale nevím, prostě je tady taková ta možnost, že by se možná i livestreamy na další dobu, dokud bych to trošku nezvládl, nepochopil víc, tak by se museli zrušit, bohužel museli byste se srovnat i s touhle možností, i s tím, že třeba ty livestreamy na chvíli skončí. A to je tak asi vše a jenom jsem to chtěl tak říct, i když nebojte, já bych rád pokračoval v livestreamech, ale tohle mě trošku zastavuje v tom, ty lagy a podobně, že to je skoro vůbec se na to nedá ani dívat. A to myslím, že je tak vše, omlouvám se, že to zakončuju takovouhle smutnou zprávou, ale možná, já říkám jenom možná, je to celkem 50%, ale nedá se nic, ne? A teď teda už k tomu loučení. Děkuji, že jste si teda poslechli tady k kolikati 20 minutové video. Páneo, kdo by na tom tak dlouho vydržel se koukat?
já kdybych měl teda osobně svého oblíbeného youtubera, já bych to vydržel, popravdě. Ale nevím jak vy, jako já mám tady 1000 lidí a vy, jako nějaký ten jiný, co sleduju, já ho třeba sleduje. I když jako ano, můžu to brát, že aspoň nějaký ten fanoušek si to zapne, koukne, jo, chápu tě dráčku, děkuji, že jsi mi to všechno řekl, určitě s tebou souhlasím, nebo ne dráčku, prosím, nedělej to, neskonči, nekonči, nekončí se livestreamy, ale prostě já jsem rád aspoň za tím, co se na tohle video kouknu, že ho poslechli až do konce a doufám, že teda uvidíme, co se do té doby stane. Já doufám, že všechno vyjde tak, aby všechno bylo v pohodě, že livestreamy, že budou dobré, že nějak vyřešíme všechny jaké ty problémy a že možná celý víceméně ten YouTube channel pojede tak, jak bych si to rád představoval, funkčně, normálně a víceméně přehledně. Tak doufám ještě jednou, že jste se koukli na celé video, že se vám líbilo, že jste se ho poslechli a aspoň s něčím buď souhlasili nebo nesouhlasili, tak prosím napište do komentářů, budu rád za každý komentář, přečtu si ho, já si všelijaké komentáře čtu, vnímám je, nebojte se. Tak se zatím mějte, čaute, zdar a mějte se krásně.